Haydi maç kırık. Mam. Po ranním nezdaru, kdy mě utekla ryba kolem 15 kg přímo ze břehu, tato krásná náhrada 85 cm, 14 kg plus, Calypso v dipu, krmiva Hulín. Krásná práce. Dám jim pusinku a vrátíme ho zpátky do vody. Krásná ryba. Dobrý, zastav to. Ne, nezastavuj to. Ne, ale a měl se podívat, co když tě tam má jenom ale na dobrý, hlavy. Mám. No a tam vidím půl hlavy. A pojď se mnou. Aby jsi ho pustila, aby jsi tam natočený. Čau. Krmiva Hulín.